Tak co, Veroniko, můžem začít? Jo, sorry, sorry, jenom chlapce, kterým si teďko píšu, mi chce něco poslat. OK. Tak si to dáme dneska o sextingu. Sexting. Oblíbená kratochvíle čím dál tím mladších lidí, vzrušující instantní erotika. Ruku nahoru, kdo ještě nikdy neposlal fotku, za kterou by ho rodiče a pančelka moc nepochválili. I když jsou nic zábava, jsou minimálně dvě věci, na které je dobrý myslet. Internet má paměť a lidi jsou svině. V sextingovém řetězci tedy můžeš nuc posílat, přijímat nebo přeposílat. Ty. A nebo nejhůř být přeposílan. A že posíláš fotku někomu, komu se dá věřit. Sáhni si do svědomí, kolik cizích tajemství náhodou odešlo od tebe. Jasně, některé apky mají funkci mizení obsahu, ale to je jenom falešný pocit bezpečí. Každý telefon přece umí udělat screenshot obrazovky, takže jakmile se tvoje fotka dostane pryč z tvýho telefonu, může se z ní stát věc veřejná. Lákání nudes nemusí být nutně prvoplánový, jako třeba ukaž kozy nebo pošli péro. Když vám někdo pošle nahatou fotku jako první, tak vás chytře manipuluje k tomu, abyste to udělali taky. A funguje to, hele. Co jsem říkala? Úplný klobásový festival. Wow. Nejhorší je, když chce někdo tvoje nahý fotky zneužít. Pokud tě vydírá a vyhrožuje jejich zveřejněním, nečekej a ohlaš to na policii. Stud není v těchto případech na místě. Pro tip. Dotyčnýho není dobrý hned blokovat. Komunikaci si zálohuj, třeba prostřednictvím screenshotu, ať mají policajti nabito. Za odměnu může dostat až 4letý pobyt v zamřížovaný garzonce. Ach, Romeo, tobě nevadí, že je mi 13? 13? Tak to je pohoda. Ukaž kozy. Pokud to chceš risknout, tak to dělej tak, aby nikdo nemohl spojit tvoje bradavky s tvým jménem. Takže žádnej obličej, žádný tetování, žádný mateřský znamínka nebo specifický prostředí. Takhle mě nikdo nepozná. OK, teď vážně. Internet je plnej nahatých fotek, který tam nahráli zhrzený ex. A pokud se ti stalo, že by chtěl někdo tvoji důvěru použít proti tobě, obrať se na rodiče, na učitele, na linku bezpečí nebo na policii. Nikdo tě nesmí vydírat a vyhrožovat zveřejněním intimního materiálu, protože to je trestný čin. Ale hlavně, jak říká Adam v Sex O'Clock, pokud nechceš, aby tvůj pták poletoval po internetu, tak si ho nefoť. A stop! Ty vole, já jsem fakt radila děcka, jak fotit nic, jo. To je konec.